Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu bych chtěla společně s vámi vytvořit nový aršík samolepek pro moji značku Dominovac a budeme vlastně to vytvářet od úplného počátku, od nápadu po zkušební návrhy, které si vytvoříme pomocí akvarelových fixů až do grafické podoby a k tisku. Takže se na to moc těším, doufám, že vytvoříme něco moc hezkýho a můžeme jít na to. Takže určitě víte, že na e-shopu Dominovac najdete momentálně dva druhy samolepek, které jsem kreslila vlastně už snad předloni. A to aršík samolepek z kytákových, tak i samolepek brňáček. Řekla bych, že ty samolepky brňáček byly jedny z nejnáročnějších, protože tam i jednotlivá kresba toho psíka trvala hrozně moc dlouho. A já bych sem teď chtěla udělat trošku změnu, protože pomocí akvarelů tady nenakreslím zrovna teď něco hodně složitýho, ale chtěla bych se víc zaměřit na nějaký takový jemný, decentní a přitom barevný a hezký samolepky, který si vlastně pokusíme namalovat. Čím začneme, můžeme si zkusit sepsat a i vy doma, co by na těch samolepkách mohlo být. Nemusí to být konkrétní věci, někdy stačí i taková jako nálada, popis toho, co by se vám líbilo. Třeba já začínám tyhle samolepky tvořit v době Valentína a právě ten proces je poměrně zdlouhavý, takže uvidíme, kdy tohle video uvidíte. A chtěla bych to zaměřit na téma láska. Jelikož sama hodně ráda používám samolepky, které mají srdíčka, no to můžeme hnedka pokračovat. A třeba outfit na schůzku. Je zkrátka dobrý udělat si takovou prostě tabulku, ze které třeba můžete pak vycházet a z tohohle všeho budete vycházet a třeba, aby vám vznikly naše samolepky. Ten základ máme. Častokrát mám třeba takový nápad, co by jsem chtěla zrealizovat, ale během té realizace zapomenete na to ostatní. Proto je dobrý si něco takového sepsat. My se vrháme k tomu zábavnějšímu. A rozhodla jsem se, že bych chtěla na tyhle samolepky, na ty náčrty zkušební, aby jsem zjistila, jak to bude zhruba vypadat, použít tyhle akvarelové štětce Artist Brush od Marvy Uchida. Potřebujete k tomu, prosím vás, důležitou věc. Akvarelový blok. Pokud budete těma fixama kreslit na neakvarelový, tak se vám nebudou vůbec rozkvíjet, což je škoda. A používám k tomu ještě právě tenhle vodní štěteček, o kterém jsem vám hodně často mluvila, že ho používám a občas ho dávám i do výhry k vlastnímu skicáku. Takže, já jsem si to dala na výšku, a protože ty moje samolepky jsou taky vždycky takhle. Není špatný si to trošku, to co chcete kreslit, předkreslit tuškou. Já jsem nad tím přemýšlela a chtěla bych začít nějakou výraznější samolepkou, od které se to všechno bude vyvíjet a to je podle mě z toho všeho ten outfit na tu schůzku, aby se to týkalo lásky, takže na rande. Pokud vidíte ten můj náčrtek, ale nechci to moc silný, aby mi to nekazilo pak ty barvičky. A jdeme na to. Určím si nějakou výchozí barvu, asi to bude takováhle fialová. Jsem taky trošku zvědavá, jak to s tou vodou potom půjde spolupracovat. To je hezký. Tohle malování s tou vodou a těma štětcema je fakt i zábavný a takový uklidňující. A samo vám to vytváří moc hezký vzory. Wow, tak ta je výrazná, ale moc hezká. Náčrtek dobrý, odpovídá to mojí představě. Takže, máme první outfit na rande. My spolu tady ještě jednou opakuju, děláme takový jako návrhy a první náčrty toho, jak by ty samolepky mohly vypadat. Pak ji zkusím věnovat mnohem víc času, udělat tam lepší detaily, aby to na té samolepce bylo hezčí, ale už takhle jako docela dobrý nápad. Takže si to společně odškrtneme. Mám tady tu outfit na schůzku. Hotovo, jo. Super. Dál půjdeme, mám tady hodně dobré jídlo, sladké, tak když půjdeme na tu schůzku, tak nějaký jako, nějakou dobrotu. Ale aby to bylo i koukatelné na té samolepce a hezky. Tak další, co tu máme, jsou teda ty jahůdky. A to zkusím mít teda hned opačnou metodou, že to hnedka vybarvím vodou, kterou už mám trošku narůžovělou. A přidám tam tohle. Tak, tady si představte takovou tu polevu. Rafaelo má takový ty kalíšky, ve kterých to je položený, tak tu jahodu do toho taky vložíme.
Takže máme už i druhou samolepku. Nakonec by to mohla být hezká jako sjednocená jedna samolepka sada tří. Co by se mi líbilo? Balónky ve tvaru srdce. To si možná docela snadno, snad načrtneme. Jo. Zkusíme to vyplnit. Vezmu to tou výraznou. Jednoduše dosady hezký. Balónky. Hotovo. Co mi tam chybí? No, obecně srdce, ještě nějaký, jakože jsem chtěla to mít hodně srdíčkový. Když co mě teď napadlo a nemám to tam napsaný, tak zkrátka jako pusa, polibek. To dost teď risku, teda jsem to tam fakt vzala rychle tahem. Tyjo. Přátelé, přidáme tam ještě nějaké srdíčko, protože já jsem si přála tam mít jako těch srdcí víc. Teď mě napadlo, že se musí taky domluvit jako na tu schůzku. Nějakým záhadným způsobem. Tady mám předkreslený náčrtky 7 samolepek, ze kterých budu vycházet a chtěla bych z nich udělat samolepky do grafické podoby a následně je nechat natisknout v tiskárně profesionálně. Je vždycky mnohem lepší si ještě takhle udělat takovou představu, jak by se vám třeba samolepky líbily. Ale mám pro vás takový tip, pokud vy si samozřejmě asi nebudete nechávat tisknout samolepky graficky, tak můžete udělat to, že si koupíte oboustrannou izolepu a tu samolepku si potom jednoduše vystřihnete, přiložíte ji na tu izolepu a pak ji z té izolepy po druhý vystřihnete a máte samolepku. Takhle jsem to vždycky dřív dělávala, si ty samolepky po domácku já. A pro nás dalším krokem je vytáhnout tablet a překreslit to. Můžete používat třeba program Photoshop ke kreslení, k malování. Tenhle proces trvá mnohem déle. Vy uvidíte následně dokončený proces, jak to celé dopadlo. Takže přátelé, já ještě dotáčím závěr tohoto videa. Doufám, že se vám nové samolepky s názvem Láska budou líbit. Nakonec jsem si dala s tím přeci jenom i tak docela práci. Myslím, že se to docela podařilo. Líbí se mi i tady tahle grafická podoba, která je už tady vytištěná. A já už jsem tady tu samolepku použila, jak jste asi viděli v jednom záběru, kterou jsem si hned nalepila tady mezi ostatní, které mám ve tiskárně, tak tady je tahle chybějící, prosím vás. A já jdu hned tyto samolepky s názvem Láska přidat i na můj e-shop dominovat.cz. Plánuju vytvořit zase i další arch samolepek, mám teď konc docela nápady, bych mohla říct. A napadla mi taková série těch samolepek, které i mně by se moc líbily. A chtěla bych si vytvořit takovou řadu prostě těch kategorií pod těma samolepkama. Takže se máte na co těšit. Uvidím, jestli i ty další samolepky budu natáčet takhle video. No ale to se necháme asi překvapit. Děkuji, že jste se podívali na tohle video a budu se na vás těšit příště. Tak se mějte zatím hezky a ahoj!